jsme kláštěný pivovar, tedy je třeba, aby jsme měli postní pivo. U nás je to 16-stupňový pivo, postavený jako vídeňský speciál, to znamená jantarová barva trošičku do červená, pivo nepříliš chmelené a pivo s výrazným plným tělem. K tomu postnímu pivu se váže ještě vlastně taková legenda, kdy si v temném středověku bavorští mniši měli pocit, že by mohli během půstu se jaksi živit pivem, tedy silným pivem, vydatným, ale nebyli jaksi ochotní to rozhodnout sami, tak svatému otci do Říma poslali vzorek, jestli tohleto pivo můžou pít. Samozřejmě, než to z Bavorska došlo do Říma, tak v tom soudku se s tím pivem staly divy, svatý otec ochutnal a řekl, že tohleto jako postní pivo být rozhodně může, protože to vyžaduje skutečně velké sebezapření se něčeho takového napít.